Ahoj lidi, tak jsme tu, d3peria.cz a slibovaný speciální podcast o PvPčku. Dneska vás podcastem budu provázet já, AJ, a se mnou tady je dneska Zek. Ahoj. Tak, to bylo on. Řekli jsme si, že je to natolik důležitá věc, ten začátek ligy, že bude potřeba, i když si to většina z vás bude moct přečíst, tak to pro jistotu vysvětlit, říct a na konci pořadu potom zodpovědět i nějaké otázky. A ještě než se pustíme do toho celého, můžete si všimnout, teďka na streamu Vesport běží oranžovým písmem hráči, co ještě nemají přihlášený Battletech nebo nemají nahlášený charakter. Takže tyhle hráče, pokud nechtějí být diskvalifikováni, pokud je třeba znáte, jsou to vaši kamarádi a podobně, tak jim to řekněte, je to potřeba, aby jsme nediskvalifikovali. To je slovo, oh my god. No a začneme nejdřív takovým obecným úvodem. Abych chtěl říct, že v úvozovkách, já to tak cítím, že za D3pedy v podstatě vytváříme takový v úvozovkách dějiny této komunity. Myslím to tak, že ligu bude hrát pravděpodobně 40 lidí. Těch 40 lidí se samozřejmě všichni budou muset dát do friendlistu a budou moct zde navázat různý kamarádský vztahy, najít spoluhráče na farmu a více se sjednotit a nehrávat sami. No a my doufáme, že to tak bude a že budeme, dalo by se říct, u vývoje nějaký dlouhodobý, dobrý a velký PvP ligy v Čechách a na Slovensku. A pokud váš zájem vydrží, zapracujeme na více cenách a to všechno samozřejmě jenom a jenom pro vás. Takže zkuste nám ukázat svoji podporu, my vám tu vaši podporu v nás určitě oplatíme. A pak ještě jedna taková malinká věc, na konci tohohle podcastu budeme zodpovídat vaše dotazy. Takže s případnýma otázkama v chatu a podobnýma věcma čekejte až na konec. Tak a teďka pojďme na nějaký obecné věci, než si rozebereme přímo ligu, ale zároveň se to bude týkat PvPčka, tady ty obecné věci. Co se týká lidrů. Tak, jak softcore, tak i hardcore už mají zajištěné ceny. A aby jsme šli tak nějak blíž pro všechny hráče, tak jsme to teda nakonec nějak zařídili. A na konci vítěz sezony dostane cenu a potom jeden náhodně vylosovaný aktivní hráč, který se zúčastnil ledru. Což znamená, jenom první místo bude dostávat odměnu a pak jeden náhodně vylosovaný hráč. Může to být úplně poslední, může to být druhý, třetí. Prostě pokud chcete hlavní jakoby první cenu, snažte se být první. A protože spousta hráčů do toho ledru může jít se špatným equipem nebo takhle a můžou si na konci říct, mě už to nebaví, už se zase nepřihlásím nebo odhlásím, tak pro ně je takováhle mini cena, jeden náhodně vylosovaný, získá další. Já myslím, na tohle když tak řeku, já myslím, že tohle, my jsme probírali spoustu možností, ale tahle se nám asi ukázala nejlepší. Za prvý odměnit prvního hráče, protože ten si to zaslouží, a pak zkusit nějak namotivovat ty hráče, co jsou níž. Já myslím, že jo, že by měl mít šanci i ten ne úplně dobře vybavený hráč, aby měl nějakou malou motivaci k tomu a vůbec to PvPčko zkoušet a zlepšovat se, učit se hrát to PvPčko. Přesně tak, protože ta motivace je někdy obrovský problém, zvlášť když prohráváte na plný čáře a pokud si to hráč jde v úvozovkách jenom zkusit, nechce se tomu nějak extrémně věnovat, tak ta motivace je strašně důležitý prvek. Jednou z dalších možností pro další sezonu, a to nejen ligovou, je, ale spíše to na ty ledry zaměřený, je vstupný v goldech, který by pak vlastně mimo našich cen, co by my jsme dali, by dostal vítěz, ale nebo třeba první tři místa, nebo prvních pět míst. Záleželo by samozřejmě na dohodě s váma, s hráčema, a čím víc vás jakoby bude, tím menší by bylo vstupné, dejme tomu, já nevím, třeba 1 milion. Shodli jsme se na tom, že 1 milion nejsou zas nějak velký peníze na softu. A třeba je pak teda rozdělit mezi 3-4 hráči, takže by byly věcní ceny, zároveň nějaký in-game goldy, taky by to nemuselo být špatný, ale otázka je, jak vy hráči byste do toho šli nebo nešli. Co se týká, to byly ledry, co se týká turnajů, který budeme do budoucna pořádat, když pomineme uživatelské PvP, mimochodem teďka kdo chce, je na
D3 PvP Maniac, takovej twinkovej turnaj, ještě je šance se do něj přihlásit, my to nepořádáme, je to uživatelský PvPčko, je to pro softcore postavy do 20, na 20. level. Odměna jsou nějaký in-game, nějaký gear, myslím z Unimase a podobné věci, takže kdo si chce zablbnout nebo za PvPčkovat s postavama na 20, kde ještě to vybavení možná tak nedrtí třeba umění, dejme tomu, je takový názoru dost, tak můžete, zatím je tam 8 hráčů, takže uvidíme, nebo vy uvidíte. A ten zájem o to PvP, ty turnaje, přemýšleli jsme, nebo momentálně se budeme v těch turnajích zaměřovat na hardcore hráče, protože to zatím vypadá, že na hardcore ligu bychom nesehnali dost velký počet hráčů. A samozřejmě tím by se vázaly i problémy s cenama a podobně. Pokud byste ale vy PvP hráči na hardcore chtěli vlastní ligu, bylo by vás aspoň, já nevím, aspoň 15, 20, jinak ta liga asi opravdu nemá význam dělat. Napište si o ní na naše fórum, jsou tam na to topiky. Tak samozřejmě vaše nápady, názory pište do fór pro jednotlivý typy PvPčka. A pojďme teda pomalinku na hlavní téma, to je liga. Ještě předtím, než s tím začneme, jedna taková asi důležitá věc, hodně jsme se Zekem nad tím diskutovali. A my máme na vás hráče, hlavně na vás hráče, potřeba, abyste se fakt vyjadřovali, aby vás bylo co nejvíc. Máme pár otázek, který bude nutný probrat i do budoucna, například chcete se pravidlama do budoucna přibližovat nějaký evropský lize? A chcete přijímat jen nějaký pravidla? Nebo má si naše liga vyvíjet vlastní pravidla? Tohle to se týká vše, takže prosím, začněte to probírat na fóru, protože čím dřív začneme, tím víc času budeme mít na rozmyšlenou, co s tím dělat, kam to posunout. Protože některé ligy, co pořádají různé weby, už začínají mít dosti drastické opatření, hlavně co se týká skillů, je tam dost omezení. Například Witch Doctor nemůže mít Hex a Horrify najednou, což je logicky, je to strašně OP a podobné věci. Barbaři nemůžou nosit štíty a podobně, snaží se to pomalu balancovat. A my jsme řekli, že ta první sezona, aby se lidi vůbec rozkoukali, to necháme. To byla taková jednotná, asi jednotný souhlas jak Zeka, mýho, tak i vás hráčů. Ale do té druhé ligy sami poznáte, že některé postavy to asi budou drtit a že některé skilly by asi měly být omezeny. Ale my vám můžeme představit návrh těch pravidel, vy se k tomu vyjádříte, půjdeme cestou nejmenšího odporu, ale aby to bylo aspoň trošku balancované, aby prostě nepřišli vizárdi s tím, že nemůžou někoho zabít a podobně. I když mají třeba dobrý gear. Zeku, máš tomuhle něco říct k těm pravidlům, nebo zatím necháváme volný průběh? Co se týká této nadcházející první sezóny, ta má svoje pravidla už jasný, žádný omezení, co se týká skillu nebo gearu, krom jednoho ringu tam není. Takže pro tuhle sezónu to necháme být. Je spíš na diskuzi, jak to udělat v dalších sezónách, jestli nějaký omezení, který, odkud je přebrat nebo vymyslet nějaký, ale to je spíš na diskuzi mezi hráčema, než aby jsme my nějak rozhodovali. Tak jako tak vám určitě dáme nějaký návrh a necháme na vás, abyste si to nějak omlátili o hlavu a na konci se něco vyplodilo. Můžeme zkusit přijmout návrhy z 2-3 lig, co jsou, dát vám je na forum a vyselektovat ty, co se v uvozovkách vám líbí, co se vám nelíbí. Ale je prostě pravdou, například ten Witch, že prostě, když někoho hodíte do Hexu, on se z toho probere, hodíte mu Fear, on se z toho probere, hodíte mu Hex, že to není zrovna asi nejlepší. Uvidíme. Pojďme teda hlavní téma liga. Na co se teda čeká? Proč liga ještě neběží? První věc, čeká se, až všichni, co jsou přihlášení, napíší, za jakou postavu budou hrát. Jak už jsem říkal, když se kouknete na stream, běží tam lidi, co ještě nejsou. Myslím, je jich 5 nebo 6, Zeku? Tak nějak, no, je jich pár. Někteří tam mají
jakoby dva prohřešky, že ani Battle tak nemají zadaný ve svém charakteru, takže je potřeba to doplnit, protože pokud tam nebudou mít některý údaj, tak při tom startu ligy je z toho vyhodíme. Bohužel nedá se svítit lidi, máte na to ještě pár dnů, ta liga začne nejspíš na víkend. Uvidíme, ještě tam máme pár technických věcí, které dořešíme v tomhle týdnu. A teď teda možná to nejdůležitější. Možná to nejdůležitější úplně ze všeho. Přejdeme na samotný PvP pravidla této ligy. A samozřejmě můžete se dočíst už na pvp.d3peria.cz v lize, ale my vám je teďka tak nějak řekneme nahlas. Když tak k ním řekneme i nějaký svý poznatky, vysvětlíme některé věci, protože je to potřeba evidentně. Tak. Bodování, to je první důležitá věc. Zápas, nakonec jsme se rozhodli i proti třeba jiným ligám, že zápas se hraje na celkem 9 zabití. Znamená to, že výsledek může skončit 9-0 nebo 5-4. Výsledný skóre se zapíše jako výsledek zápasu. Každý účastník dostane za zápas tolik bodů, kolik dosáhl killů. Pokud například zápas skončí 6-3, tak vítěz dostane 6 bodů, poražený dostane 3 body do tabulky. Takže má cenu bojovat o každý kill. Ty jsi, Zeku, pokud bym říkal, že některým hráčům se to zdálo hodně, že když třeba prohrávají 5-6-0, že už jakoby nechtějí hrát, ale taky si říkal, že asi nepochopili tu podstatu, že ono nejde o vítězství, ale jde o ty killy. Zeptám se, bylo jich hodně těch hráčů, nebo? Ne, tak jde spíš o to, že hráči podlehnou takový tý desiluzi, že za stavu třeba 6-0 už řeknou, tak na to kašlu, už to nemůžu vyhrát. Tady je potřeba akorát zdůraznit, že tady se nehraje na výhru, je naprosto jedno, jestli vyhrajete nebo prohrajete. Jde jenom o to, kolik těch bodů pro sebe urvete. Přesně tak, takže i za stavu 8-0, ten jeden jediný bodík, který mu třeba urvete, protože spadne, bude mít lak nebo něco, díky tomu jednu bodíku prostě se můžete dostat třeba do playoff. Každý kill je důležitý bod, který ve výslední tabulce může mít cenu zlata, soli nebo něčeho jiného, záleží jakou pohádku si vyberete. Takže opravdu, hrajte i za stavu 8-0, prostě hrajte, má to cenu. Zkuste jiné taktiky, zkoušejte to. Ty další zápasy vás taky třeba do budoucna proti tomu samému hráči nebo proti tomu samému buildu, když jsou ty zápasy delší, vám můžou ukázat, jak ten soupeř hraje s tím buildem. Můžete si najít, můžete si třeba zjistit, že v nějaký části mapy vás moc nevidí a nemůže tu taktiku používat. Když by se hrál třeba jenom na 5 bodů, dodá 5 konec, tak vás může sesvačit a vy ani nemáte ponětí, co se stalo. Takhle třeba můžete se trošku nad tím zamyslet. Tak, to je teda bodování. Opět zdůrazňujeme teda, i za stavu 7-0 stále má cenu bojovat. Každý bod je důležitý. A to nejen v klasické lize, ale i v ledru. V ledru je potřeba říct, že tam vlastně čím méně prohrajete, tím méně vám to veme bodu z toho vašeho tisícového základního ratingu. Pojďme na tu druhou část. To je bodování, to je průběhu ligy a pak je playoff. Po odehrání té základní části ligy bude následovat teda playoff. Zatím jsme se rozhodli, že neurčíme přesný počet hráčů v playoff. Je to z toho důvodu, že za prvé ta špička může být vyrovnaná a může jich být třeba 13 dobrých nebo 15 dobrých. A nebo jenom 7 nebo 8. To je první věc, že se můžeme přiklonit k tomu, když ta špička bude vyrovnanější, tak v rámci atraktivity můžeme tu playoff místo 8 hráčů třeba rozšířit na 14. Další věc, proč jsme se rozhodli tohle udělat, je, že nemůžou být jakoby kalkuly. Jsem 8, jsem tam. Musíte se snažit každý zápas, a opět to podporuje, snažit se každý zápas urvat jakýkoliv bodík, protože ten na konci v tom playoffu může být.
strašně důležitý. Nikdo v úvozovkách nemá jistotu playoff, když pominem třeba prvních 5-6 hráčů. Takže až do konce se má cenu snažit body ty rvát. V tomhle Zeku jsem měl myslím poznámku, že by bylo dobrý to playoff, ten počet hráčů až blížícím se koncem té ligy zkusit dát nějak vědět dřív. Určitě, protože za prvé se dá hrát a taktizovat, pokud víš, jakým zhruba se umístíš, můžeš si prostě můžeš taktizovat. A za druhý, na začátku je těžký teďka, když ta liga v podstatě ještě ani nezačala. My jsme řekli, že to bude 8. Fakt, ještě ty hráče neznáme, hráči se neznají v podstatě ani pořádně, takže až se vyprofiluje takový to stabilní jádro té špičky, tak to si to potom rozdá u ty hlavní ceny. A k tomu se vlastně váže i další věc, a to je ta, že pokud bude dostatek lidí, tak bychom, pokud to všechno vyjde, příští sezonu udělali ligu A pro lepší hráče a ligu B pro horší hráče. Což by samozřejmě si myslím mělo obrovské výhody, už jenom v tom, že ty horší hráči by hráli spolu, nedostávali by prostě 9-0. A trošku by se rozehrávali, získávali by zkušenosti, než když někdo okamžitě se svačí. A naopak pro tu horní tabulku, pro tu ligu A, dejme tomu, tak tam by naopak ty hráči nemuseli, ty dobrý hráči nemuseli odehrávat ty zápasy, že zase někoho, koho musím vydrtit 9-0. Měli by tam ty zápasy více vyrovnanější. Takže jestli bude aspoň těch 40 hráčů, jako je na tuto sezonu, nejspíše bude první a druhá liga s tím, že by potom byla nějakým zajímavým způsobem udělaná baráž, kdyby třeba 5 posledních a 5 horních z Ačka, z Bčka třeba měli turnaj o to, kdo postoupí nahoru, kdo ne a podobně. Ale to je ještě hodně v budoucnosti, hodně ve hvězdách. Protože samotná liga bude asi měsíc a půl. Ještě uvidíme, jak přesně to rozpočítáme. Tak to bylo teda playoff pro horní část tabulky. No ale spodní část tabulky potom, co se začne hrát playoff, rozhodně nepřestane hrát. Bude mít totiž závěrečný turnaj. Pro hráče v nižších patrech tabulky, kteří se nedostanou do playoff, bude připravený závěrečný turnaj. Vítěz toho turnaje dostane cenu a taky ještě bude náhodně vylosován a oceněn jeden další z účastníků. Samozřejmě nebude to nějaká mega úžasná cena, jako dostanou ty nejlepší hráči, ale bude to prostě nějaká malinká cena, odměna. A zároveň opět jsme u toho, aby jsme zajistili, že prostě hráči budou chtít, budou se snažit, aby měli nějakou motivaci, i když budou úplně poslední, bude tam jeden náhodně losovaný hráč. Samozřejmě ty ceny budou opravdu malinký, ale snad potěší, my v to pevně věříme. Zeku, něco k tomu závěrečnímu turnaji? Ne, tak ten závěrečný turnaj je spíš takový poděkování těm hráčům za to, že, nebo to vylosování jednoho z nich je takový poděkování, že se vůbec účastnili a že to zkusili. Tak, super. A pojďme probrat teda obecná pravidla. Všechny zápasy se odehrávají na obtížnosti Infernu. Je to, na Infernu je to naschvál, je to i kvůli redukcím life leechů, redukcím damáže, jak jsme se začali říkat damáž a podobné věci, prostě protože hráči jsou brany jako elitky, což znamená všechno na Inferno, ty redukce na ně platí. Že z toho důvodu se hraje na Infernu, nehraje se na ničem jiném. Tam není myslím co řešit. Další věc. Zápas začíná, až oba soupeři napíší do chatu go, přičemž druhé go zápas odstartuje. Takže napíšete do chatu go, druhý go a jakmile ten druhý člověk napíše go, běžíte, killujete. Mezi jednotlivýma kolama, to znamená po killu, když se ten dotyčnej probudí nebo resnete nebo něco, se nečeká na dobití cooldownu. Jestli člověk tam prostě si udělá build, který má 2 minuty cooldown, jeho chyba, jeho smůla. Dá se v tom taktizovat, musíte u toho myslet. Další věc. Zápasy musí pokračovat okamžitě po znovu obživení a dojítí do rohu mapy. Čeká se jenom na doplnění HPček, doplnění života. K tomu doporučujeme, mějte v inventáři nějakou věc na regen HPček, na doplnění HP do plného stavu po jednotlivých killech.
K tomu se váže jedna věc. Pokud se předem písemně v chatu hráči domluví, lze po takovýhle dohodě zajít do města a obnovit si životy v co nejrychlejším možném čase a vrátit se zpátky na bojiště. Zeku, my jsme se o tom bavili, že někdy by to mohlo být zdlouhavý, nebo nemají třeba vůbec HPčka ty hráči. No, je to problém, někdy ty lidi nemají třeba regen nebo tak a nechce se jim nějakým způsobem čekat, než si vyregenějí po stovkách ty HPčka. A pokud se takhle domluvějí, tak proč jim neumožnit skočit si do města, tam se jim okamžitě doplní HPčka do full a vrátí se zpátky. Myslím, že to je jedině k dobru, pokud se hráči takhle domluví. A my k tomu... Samozřejmě platí, že pokud se nedomluví, tak žádný chození do města není. A my tohle máme, nebo vymysleli jsme takový pravidlo, který se týká hodně těchto věcí, jak by se to dokazovalo nebo nedokazovalo. Řeku, já tě poprosím. No, protože aby s tím nebyly problémy, hele, ty si mi řekl, že můžu a nakonec si mě nahlásil nebo něco takového. Tak proto jsou všechny tyhle věci podmíněny tím, že se to musí psát do chatu. To znamená, pokud někdo chce jít do chatu, tak napíše, hele, můžu se skočit do plín HPčka a ten druhý mu v chatu zase řekne jo nebo ne, nebo něco takového. Tak. Samozřejmě je k tomu důležitý screenshot. Ke všemu screenshoty. Čili do chatu, můžu se jít do chatu, napíšu, můžu se jít zregenerovat do města, druhý vám odpoví, OK, můžeš, vy si zmáčněte print screen. K těm dalším pravidlům, co teďka budeme dál říkat, ty print screeny, které si děláte ve hře, se nikam neposílají. Slouží pouze k tomu, kdyby byl problém. Pokud řekl, jakže to je, pokud se zadá výsledek do systému? Takhle, do nějaký problémy s tím můžou být pouze do doby, kdy než ten zápas je zadaný do systému, to znamená, než někdo napíše výsledek a ten druhý ho potvrdí. Jakmile je ten výsledek v systému potvrzený, tak ať se stalo cokoliv, tak prostě už není odvolání a ten výsledek je platný. Což znamená, pokud to tam zadáte, můžete si z toho zápasu ty screenshoty z vaší složky, kterou máte v dokumentech, moje hry, My Game, Diablo 3 screenshoty, tak o tamtud se můžete smazat. A musíme to zdůraznit, že pokud máte problém, zdá se vám, že někdo nehrál fair nebo něco, nebo vznikl problém, nepotvrzujte výsledek. Pokud ho potvrdíte, veškerý diskuze hasnou, potvrdili jste to, je konec, nic naspět se nebere. Musíte s tím počítat. Tak, další věcí. Na začátku zápasu musí každá z postav stát v protilehlém horním a dolním rohu mapy. Na to myslím není co dodávat. Další věcí, k tomu bude opět mít Zek takový malý prosluvek, postava během soubojů nesmí opustit mapu, tu PvPčkovou, tu kapli, jinak automaticky prohrává. A prohrává i v případě, že bude běžet kolem té klády, co tam je, a náhodou omylem klikne na ten portál a ten ho odportí do města. Takže i třeba nezamýšlený, ale omylem kliknutí na portál znamená konec. Je jednoduchý zkontrolovat, pokud ho nemůžete chvilku najít nebo něco takového. Ukažte si na něj v partě a hned se vám zobrazí, jestli je v té PvP mapě nebo jestli je náhodou ve městě. Samozřejmě ke všemu screenshot. Já vám to samozřejmě ukazuju přímo na streamu, protože jsme ty pravidla udělali, vyfotili. Ale pro jistotu je zdůrazňujeme. A opět, ty screenshoty nesmí být upravovány, nesmí být zmenšeny, ořezány, nic. Musí to být jasný, čistý screenshot. Ty screenshoty, když je fotíte, si sami vevnitř prostě dělají i datum a časy a podobné věci, takže to falšování, ke kterému si myslíme, že nedojde, tak protože proč by vlastně docházelo? Protože se hlídáte sami navzájem. Takže by mělo by to být všechno jasně prokazatelný. Což je vlastně asi důležitý říct, že prostě my, nebo Grab, Zek a takhle můžou být rozhodčí, který si jako pozvete do hry, když očekáváte problémy. My teda neočekáváme, že by byly, ale stát se to může. Ale
vy jste rozhodčí sami sobě. Vy sami sebe a postavy protivníka hlídáte. K tomu si Zeku měl pár poznámek, říkal jsi něco o jménech a takhle, nebo o postavách, že se to hráči musí hlídat. No, tam je spíš jenom o to, ať si to hlídáte navzájem, abyste neodehráli zápas, nepotvrdili ho v systému. A pak si neřekli, no jo vlastně, ale měl přihlášenýho Barbara a vytrtil mě s Demon Hunterem. To si musíte před zápasem vždycky zjistit, jestli hrajete proti Barbarovi a má nahlášenýho Barbara, nebo jestli hraje náhodou s něčím jiným. Přesně tak, takže na to lidi musíte dávat pozor. A máme tu další pravidlo. Pokud hráč dropne, disconnect, spadnutí hry, error, AFK, cokoliv, prostě v průběhu zápasu, protihráč na něj čeká maximálně 15 minut. Dokud se ten dotyčný hráč, co spadl nebo prostě musel pryč, se nevrátí, prohrává zápas. A opět vám řekl vysvětlí, jak se to dokládá, co se dělá. Tak při disconnectu nebo něčem podobným je to jednoduchý. Prostě stojím v té PvP mapě, odevřu si friendy a najdu ho tam, vidí tam je zobrazený čas, jak dlouho nebyl online. Je tam online, je offline více jak 15 minut, screenshot a vyhrál jsem. Samozřejmě pokud je někdo AFK, nevím, má telefon, nebo prostě mu někdo zvoní u bytu, nebo něco takového. Tady platí pravidlo toho, že nejdřív ho musím vyzvat, aby se zápas začal. A pokud 15 minut na tu výzvu nereaguje, tak samozřejmě vyhrál jsem. Ale musím ho vyzvat, ne že budu 15 minut, já nevím, stát a čekat a nic se neděje. Je tam potřeba ta výzva. Čili napsat výzvu do chatu, vyfotit to, že jsi ho vyzval v tom čase. Protože že jo, čas, samozřejmě musíte mít zobrazování času ve své hře nahoře vpravo. Včetně obtížnosti a takhle. Musíte si to zapnout. K tomu se vlastně váže jedna věc, bylo by dobrý, abyste si povypínali v chatu všechny možný ty general chaty a takovýhle věci. Protože je dost možný, že by se vám to tam nevyšlo. Protože pokud dojde k nějakému problému, tak chat by měl vypadat go, go, smrt, potvrzení výsledku. Tak by to mělo fungovat. Když tam budete mít general chat, kde vám budou lidi spamovat, tak to nebudete schopni dokázat. Všechny tyhle ty screenshoty a dokazování nejsou povinná věc, nemusíte je dělat, můžete na to kašlat, ale nemáte absolutně žádné právo si pak na cokoliv stěžovat. Pokud danou věc, na kterou si stěžujete, nemůžete dokázat, máte smůlu. Jinak to prostě dělat nejde. Nejsou observery, nejsou nahrávání zápasů a další věci. Momentálně to nejde. A budeme pokračovat. Postavy nesmí být pasivní a čekat na regen životů. Tohle pravidlo je funkční už od dob Diabla 1, Diabla 2. Je to tak, že samozřejmě můžete kajtovat a podobné věci. Ale pokud máte málo HP, tak nesmíte někam zalíst do mapy do rohu a prostě 20-30 sekund nebo i díl se hráčovi neukázat a čekat, až se zregeníte. Musí prostě, i když kajtujete a zdrháte před nepřítelem, musíte prostě po něm nějak střílet, nebo prostě pálit, nebo něco prostě dělat. Opravdu taková ta absolutně defenzivní, pasivní hra. Nesmí se to. Je to logický a normální pravidlo. Další věcí. Používání lahvičky na život je povoleno. Je povoleno z jednoho jednoduchého důvodu. Za prvé by nešlo dokázat, že ji použil. Je to nemožné. Za druhé, proč ne, ty zápasy aspoň můžou být delší, zajímavější. Další důležitá věc, kempení v rohu nebo u různých překážek je zakázáno. Kempení je, když si Demon Hunter stoupne do rohu, dá všude pasti, všude turety a čeká, až do něj někdo naběhne. To se nesmí. Ta postava musí být aktivní, nesmí čekat prostě někde v růžku a mít tam prostě palebnou silu ruský armády a čekat, až si někdo do toho naběhne. To se prostě nesmí. Doložit se to dá screenshotem poměrně jednoduše. Ale já doufám, že tohle se dít a dělat nebude. Další důležitá věc, hodně důležitá. Změna skillů během zápasu je povolená. Ale musíte počítat s dvouminutovým znevýhodněním, protože protihráč nečeká na cooldown. Čili pokud prohráváte 3-0 a zjistíte, že vám nějaký skill dělá problém, můžete si ho změnit, ale prostě 2 minuty, prostě, protože Inferno má postih 2 minuty, nebudete fajtit. Respektive budete bojovat, ale nebudete mít skilly.
takže se nesmíte ničemu divit. Další důležitá věc, pokud se náhodou hráči zabijí navzájem, to znamená, vy zabijete Barbara, ale Barbar vás ještě zabije třeba na rent, tak obou hráčům se počítá kill, což znamená 1-1. Takhle to zabití navzájem, samozřejmě se to myslí tak nějak, jakoby pokud ta smrt nastane v jeden okamžik, jo. Není to myšlení tak, že Barbar umře, ale ještě mu stihne dát rent a on za minutu umře na ten rent, jo, nebo za půl minuty. To už se tak nebere. Bere se většinou jeden okamžik. Plus, minus pár sekund, asi ten rend, dejme tomu, trvá 5 sekund. Takže pokud... Tady to je možná trošku diskutabilní, můžeme se pak udělat třeba nějakou diskuzi. Asi by to mělo být tak, že pokud ta postava stačí použít jakýkoliv skill a pak vás jim zabije, že je to prostě vaše chyba, že jste si měli dát bacha. Tady to pravidlo, máme ještě pár dnů, můžeme dát anketu o něm. Ale osobně bych byl za to, že právě jak si zakuříkal, pokud prostě Barbar je těsně před smrtí a dá rent a toho soupeře zabije, je to prostě ten kill dal za doby, kdy žil, což znamená, byl to smrtelný úder. To, že nepřítel neměl dost HPček nebo neměl flaštičku s healem, to je v podstatě jeho problém, protože i mank dává třeba hoření na 9-10 sekund a tak dál a tak dál. Takže tady bych to asi bral. Pokud prostě na ten skill umře, nechával bych body. Co myslíš? Necháme rozhodnout lidi anketou třeba, nebo si rozhodneme my nějak? Nevím, jako můžou se lidi dohodnout, ale já bych to striktně omezil pouze na to, že pokud náhodou jsou dva proti sobě a stihnou třeba dva mohlanci vystřelit a ty střely se navzájem zabijou, tak tam bych pouze bral takovej ten plus bod každej. Ale pokud jeden umře a ten druhý ještě 5 vteřin žije a teprve umře až potom, tak to už bych nepřipouštěl. Velký problém v tomto pravidlu bude asi to, Zeku, tak jak to říkáš ty, problém dokazování, protože čas není rozdělen na sekundy, ale na minuty. A takže tady pak budeme muset asi možná i v rámci... Zase řiďme se pravidlem, jsme rozumní lidi, máme hlavy, přemýšlíme u toho. Tak jako popravdě řečeno, tohle to by mohlo být opravdu jenom výjimečně, že se zabijou navzájem jakoby ve stejnou dobu. Je potřeba, aby lidi u toho přemýšleli a nejenom tupě aplikovali pravidla. Jasný. Budeme pokračovat dál, jinak vidím, že píšete na chatu, ale my vám odpovíme až tady po tom představení, pak uděláme diskuzi. Takže teď tam asi diskutujete, ale my se vám k tomu vyjádříme až na konci. Každopádně tohle pravidlo je ještě nad přemýšlením, popřemýšlením. Takže pojďme na to. Další pravidlo. Hráči musí souboje odehrát pouze s přihlášenou postavou. Nelze během trvání jedné sezony ligy měnit charaktery. Tam je, myslím, není co řešit. To je pravidlo ve všech ligách, je to naprosto logický. Další důležitá věc, Zekuši říkal, zápasy se odehrávají v režii samotných hráčů, což znamená, vy jste sami sobě hlídači, strážci, admini. Pokud už předem ale očekáváte nějaký problémy, lze si ve výjimečných případech po předchozí domluvě zajistit účast některého z rozhodčích. Tady mám závorce Zek a Greb, můžeš tomu něco málo říct, Zeku? No, tady ono k těm rozhodčím obecně. Já si popravdě řečeno nedokážu představit situaci, kdyby se dva rozumní lidi nedokázali domluvit. Ale může se stát, že opravdu dva prudce inteligentní jedinci na sebe narazí a nedokážou se domluvit na základních věcech, tak potom, pokud to tuší dopředu, můžou se domluvit, říct, hele, čekám tam problém, jako bylo lepší, aby tam někdo byl. Tak pak se může s Grepem nebo se mnou domluvit a můžeme se účastnit toho jejich souboje. Tak. A budeme pokračovat. Při každém killu či jiné události doporučujeme udělat screenshot pro případ řešení problému. Bez doložení potřebných screenshotů nebude vaše stížnost akceptována. K tomu jsme tam udělali jedno jasné pravidlo, hezky nafocený. Potvrzování výsledků. Chceš tu muziku něco říct?
No a k tomu nemoc co říct, prostě když vím, že jsem ho zabil, tak si udělám screenshot. Za prvé všechny killy se píšou do chatu. Za druhý, po každém killu si to ty hráči musí napsat stav do chatu. Takže když já jsem prohrál, dostal jsem od AJ kill, tak mu AJ mi napsal, je to 1-0. Já mu odpovím, ano, uznávám to a píšu stav z pozice toho, jak to vidím já. Takže pro mě to není 1-0 jakoby pro AJ, pro mě je to stav 0-1. Protože vždycky výsledek vztahuju k tomu, že nejdřív se píše jakoby já a potom se píše soupeř. Takže já, AJ mi napíše 1-0 a já mu odpovím ano 0-1. Protože to beru z té mý strany, z mýho pohledu. A opět platí, screenshot musí být celý, nezakrytý, neupravený, neořezený a chat musí obsahovat vždy text od obou hráčů. Chat by v podstatě měl teda obsahovat AJ go, Zek go, potom AJ zabil Zeka, AJ 1-0, Zek 0-1. Takhle by měl vypadat chat při každém, po každém killu. Go go, kdo umřel a potvrzení výsledku. Opět opakujeme, tyhle screenshoty nikam nemusíte posílat, nemusíte s nima vůbec nic dělat. Pokud nedojde k žádnému problému, všichni to odsouhlasí a ten soupeř vám do systému napíše správný výsledek, potvrdíte ho a ty screenshoty nemusíte nikam posílat. Smažete je, máte od nich klid. Pokud soupeř pošle špatný výsledek, vy ho nepotvrdíte, navrhnete jiný, nebo je tam ta možnost navrhnutí jiného, nebo opravení, nebo se jí mají rovnou psát tobě, po případě grepo vizeku. Ježiš, já ti teďka přesně neřeknu, jak to je, ale myslím, že to tam jde opravit. Zase je potřeba věnovat velkou pozornost tomu potvrzování a zadávání výsledků. Jakmile to někdo zadá špatně a ten druhý si toho nevšimne a potvrdí to, tak je konec. Ten zápas už je v systému a už není dovolání. Možná všechny tyhle pravidla, co říkáme, teďka působí strašně komplikovaně, ale věřte, že nejsou komplikovaná. V reálu prostě napíšete 1-0, zabijete, napíšete 2-0 a tím to hasne. Ale my cítíme potřebu vám to fakt důrazně a jasně vysvětlit. To byly teda takový obecní pravidla. Co se týká omezení vybavení, je zakázán pouze jedna jediná věc, na které jste se na přihlasování shodli, a to je legendární prsten Stone of Jordan. Ten je zakázán. Jak zjistit, jestli soupeř ten ring používá nebo ne? To vám řekne Zek. No, zjistit to lze jednoduše. Prostě si ho inspektnete a buď ho tam uvidíte, nebo ho tam neuvidíte. Pokud ho tam uvidíte, vyskrýňujete a máte výhru. Někdo psal, že se to jakoby neukazuje okamžitě a tak. My jsme to zkoušeli, to otestováno. Ta změna se proví po jedné sekundě. Jakmile si změníte item, někdo na vás dá inspect, hnedka to uvidíte. Ten inspect můžete dát kdykoliv během zápasu, pokud jste dostatečně k té postavě blízko. Nejde to dát přes celou mapu. Ale většinou Ten Stone si nedá nepřítel proti vám, když vás nevidí, ale bude ho mít na sobě, když fajtí. Čili inspect, fotka, konec, bye bye, see you later, see you again, něco prostě. Další věc, omezení skillů. Aktuálně neplatí žádné omezení na používání skillů. S tím, že v tomto týdnu nebo budoucím týdnu začneme psát návrhy na omezení jak vybavení, tak skillů na naše fórum. Všichni, co hrajete tu ligu, je váš 40, pište návrhy, jestli souhlasíte, nesouhlasíte, proč jo, proč ne, zkuste argumentovat. Samozřejmě, že během těch zápasů, kterých odehrajete okolo 80 za tu ligu, tak získáte zkušenosti, co vám opravdu, ale opravdu vadí, co se vám zdá strašně OP. Takže když nad tím budete diskutovat, ty pravidla budou ke vší spokojenosti a zároveň z nikoho neudělají otloukánka. Tady jenom upozorním, že pro tuhle tu sezónu, co teďka odstartuje, ty pravidla jsou trvalý a už se nebudou měnit. Takže i kdyby se třeba k polovině ukázalo, že je potřeba, nevím, zakázat ještě nějaký item nebo nějaký jiný skill nebo tak, tak všechno až vždycky od další sezóny.
pro spuštěnou sezónu už nejdou potom měnit pravidla. Takže jakmile se sezóna odstartuje, tak startuje s těma pravidlama, které platily při jeho startu. Přesně tak. Zeku, můžeš říct ještě, protože v podstatě ty jsi jakoby takový malej dozor s grepem nad tím PvPčkem, jak by teda hráči měli postupovat, když mají s něčím problém, něco se jim nezdá, kam by měli napsat, nebo co udělat, popřípadě něco ještě o Mumble, protože jsme udělali channely. Takhle, všechny věci, co se týká ligy, se řeší na fóru, jenom na fóru. To znamená, nepište to do komentářů, neposílejte mi PMky nebo něco takového. Na fóru je ke každý sezóně ligy založený topik a všechno pište do toho jednoho topiku. Tam pište s vaše stížnosti a tam se budou řešit. To znamená, fakt to soustředíte jenom na fórum, aby to bylo všechno na jednom místě, aby se něco neřešilo přes PMky a něco přes komentáře. Prostě mám problém, napíšu to na fórum. Že nic jiného. Ať to napíšete kamkoliv a nebude to na fóru, tak se s tím nebudeme zabývat. Já vám ještě během toho, co řekl, teďka mluví, vám ukazuju screenshoty, jak by to mělo vypadat. Tady je potvrzování výsledku, takhle by ten chat měl vypadat po každém kole. Samozřejmě tady na tom je problém s overlayem, že jo, ale to je díky streamu. To znamená, pokud si děláte screenshoty ze soubojů, dávejte si bacha, aby vám nějaký overlay z Mumble nebo z něčeho nezasahovali do důležitých věcí, jako je datum, jako je obtížnost, jako jsou hráči nebo něco takového. Žádný, prostě na ty overlaye bacha, může to zapříčinit to, že vaše stížnost nebude akceptovaná. Přesně tak. Já znova opakuju, už se pomalinku blížíme do konce, znova opakuju, v chatu teďka běží hráči, u kterých chybí Battletech nebo nenahlásili charakter do ligy, jedná se asi o 5 hráčů. Zeku, mohl by si nahlas říct, máš seznam? Jo, já jsem je sepsal přímo už i k lize, takže pokud se tam najdou, tak je potřeba, aby s tím něco udělali. Jedná se konkrétně o hráče Hocitu, tomu chybí Battletech a nenahlásil charakter, s kterým bude bojovat. To samý platí pro hráče Danger Alien a Ondráž 39. Hráč Standa 0071 nemá ve svém uživatelském profilu doplněný Battletech. A hráč Pohlos nebo Pohloš nenahlásil charakter. To znamená, těhle 5 hráčů, pokud nedoplní to ty chybějící údaje do startu ligy, tak budou z ligy vyřazeni. A start ligy se očekává v pátek, v sobotu, přibližně, no prostě určitě na víkend se ta liga spustí. S tím, že vám ještě napíšeme, kolik kol se nebo na naší hlavní stránce, na PvPčku, na naší PvPčkový stránce, v těch pravidlech ligy se dozvíte, kolik zápasů týdně se musí odehrát, protože nějaká ta podmínka, kolik maximálně zápasů nebo minimálně zápasů týdně musíte odehrát bude, aby se ta liga příliš dlouho netáhnula a zároveň aby nebyla až moc dlouhá, takže bude jasně stanovený počet, kolik zápasů musíte za ten týden odehrát a nebudete moc víc a zároveň nebudete moc míň. Další důležitou věcí, na kterou nesmíme zapomenout, my zřídíme FTP účet a chtěli bychom po vás, kdo může a má dost silný počítač, jestli byste nemohli přes různé programy nahrávat vaše zápasy a nahrávat je k nám. Zek to pak vyrobí a určitě o tom bude novinka u nás, nebo nějaký podrobný, kam by se to přesně mělo nahrávat. Jde o to, že momentálně samozřejmě není observer a podobné věci, nejdou zápasy nahrávat přímo ve hře, takže my bychom z toho rádi dělali nějaký sestřihy a podobné věci, popřípadě i komentovali nějaký zápas, když bude. Aspoň z našeho pohledu komentovali. Nějaký zkušenosti s tím mám už z Guild Warsu, tak doufám, že bych mohl být dobrý komentátor pro vás. Takže hledáme všechny lidi, co jsou ochotní a co jich počítač zvládne, aby nahrávali svý PvP zápasy a házeli k nám na FTPko, kam přesně a jak přesně, to ještě upřesníme během těchto pár dnů.
Řeku, máš tomuhle nějakou technickou věc, k tomu FTPku a podobně? Ne, tam jde jenom o to, čistě jenom pokud se vám chce a zvládne vám to mašina, nahrajte zápasy, hoďte to na FTPko a o víc se starat nemusíte, my už si s tím poradíme a můžeme udělat sestřihy, odvysílat vaše zápasy, můžete se podívat, jak hrajou ostatní, protože díky tomu, že chybí Observer mod, tak není žádná možnost, jak ty zápasy streamovat nějak rozumně, aby byly jakoby z Observeru, takže projete zvolená tato metoda. Věřme a doufejme, že budoucnost nám Observer mod přinese a že to odpadne, tenhle ten problém. Přesně tak, doufáme v to všichni. Jinak, ještě než se vrhneme na chat, na diskuzi, já bych měl asi poděkovat obchodu, který nám vlastně dal ceny, samozřejmě za reklamu, jak jinak. Je to vlastně internetový obchod, jestli se nepletu, gamlery.cz. Mají tam oblečení a doplňky pro herní fanoušky, mají tam nejen Diablo, mají tam World of Warcraft, League of Legends, Minecraft, Star Warsy a Assassin's Creed a další věci pomalinku doplňují sortiment. Mají tam i dost dobrý ceny, když se kouknete, jsou to jedny z nejnižších, co v Čechách seženete, takže to byla taková malinká reklamka. Děkujeme, že jsme se s těma lidma setkali, protože musím říct, že domluva a kontakt s nima byl fakt příjemný a shodli jsme se a padli jsme si do noty, takže pokud vy budete mít zájem o PvP a budete minimálně v tomto počtu i do dalších sezón, opravdu bych se nebral o hezký, pěkný ceny. A když jsme u těch cen, tak co se týká cen, můžeme 100% slíbit, že budou originální trička od Jinxu, který mají Blizzardi licenci, takže originální trička, 100% bavlna a tak dále a tak dále. Budou klíčenky různých velikostí, všechno samozřejmě další originál, plus jedno tajemství, který ještě prozrazovat nebudeme, a budou to taková ta menší cena pro ty lidi, co skončí někde níž, nebo v té jakoby druhé fázi toho turnaje, konečného, ne v playoff, ale v turnaji. Po případě, to budou ty náhodně vylosování hráči, tak tam budou taky takový malinký mini ceny, ale stále si myslíme, že hodně atraktivní a zajímavý. No, plakát se vám tady dal, tak doufám, že se vám ty trička líbí, mě totiž určitě jo. Samozřejmě, pokud budete výherce, tričko si vyberete, jaký vám se líbí. Nemusíte si vybrat přímo Diablo tričko, můžete si vybrat v podstatě jakýkoliv tričko, co tam oni mají. Ale typu, že si vyberete Diablo trička, když už Diablo hrajete. Co se týká těch klíčenek, tak tam bude asi nejspíš taky na výběr. Budete si moci vybrat v podstatě cokoliv z jejich produktů, ta klíčenka. Tak doufám, že tohle jsou pro vás dost velký lákadla, s tím, že při troši štěstí budou i jiné hodnotné ceny ještě od jiných sponzorů, uvidíme. Taky určitě popřemýšlejte nad tím, zda třeba udělat nějaký vstupný do ligy, jestli byste chtěli třeba, já nevím, 2-3 miliony na softcoru, bylo by vás 40, ono by to vyšplhalo na pár desítek milionů, možná i stovek. Ale samozřejmě my to požadovat nebudeme, ale mohlo by to být pro vás zajímavý zpestření a podobně. No a my teda teďka uzavřeme tu první část, na chvilku stopneme stream a potom se k vám za chvilku přihlásíme a budeme vám v přímém přenosu tady se Zakem odpovídat na vaše dotazy na našem d3pedia.cz chatu. Takže děkujeme za sledování tohoto podcastu, speciálního podcastu věnovaného D3 PvP Maniaclize. Loučí se s váma Zek. Ahoj, mějte se. A loučí se s váma AJ a za celou d3pedia.cz redakci. Ahoj, ahoj.